Nazdar, je tady čas na čaj? Dnešní čas na čaj je 9:10, to je dobrý čas. Takže doufám, že klient nepřijde. Včera to byl v 8 ráno. Workoholik, praštěný. A to necháme ještě trošku víc vylouhovat, přijde mi, že je tam. Mám rybízový čaj, přijde mi málo rybízový. Ale tak to je asi problém, se kterým se občas prostě člověk setká. Jsem nachlazený, jak si asi můžete všimnout. Nevím, jak je to u vás, ale v Praze včera pršelo, pak se jako pokoušeli padat kroupy, ale nebylo na to dost zima. Takže tak jako napůl sněžilo prostě, no. Fakt aprílový počasí hadr, to je úplně šílený, co se teďka jako děje. 3 dny je strašný vedro, potom prostě padne úplně tohle, takže samozřejmě všichni jsou zase nemocní. Neuvěřitelný. Zabít, jsem se musel přesedlat na svůj zimní svetr už. To jsem se těšil, že se na to budu moc vykašlat a že prostě konečně začne být trošku teplo a nic. Na nejhorší je, že v kanceláři topíme, že jo? Což je teda dobře, ale znamená to, že v průběhu dne začne být zase naopak horko tady v kanclu, ještě začne pražit sluníčko do těch střešních oken a já si ten svetr asi musím sundat, pak jdu ven, tam je strašná zima. Ach. No, čím jsem strávil posledních x dní, tak já se připravuju na Changeling Club, který bude probíhat teďka o víkendu. A já potřebuju chodit v obleku, protože jsem prostě business týpek jako postava. Ale jsem v jarním dvoře a jarní dvůr je strašně jako party a prostě neřešíme a takhle. A barevnej a vůbec. A já úplně jako nemám žádný ultrabarevný oblek, že jo? Takže jsem to musel vymyslet jinak. Ale objevil jsem na kostýmovém e-shopu, že prodávají za 14 stovek, anebo si za 4 stovky můžete půjčit, což jako je věc, o který uvažuju. Úplně praštěný obleky. Prostě oblek, tady já věřím, že jsou z nějakého příšerného materiálu, ale oblek, který prostě vypadá jako cihlová zeď. Nebo oblek, a je k tomu prostě i kravata, i košile, i kalhoty, všechno. Oblek, který vypadá jako spousta čtyřlístků, prostě louka plná čtyřlístků. Oblek, na kterým jsou prostě modrý nebe a mráčky. To je duhovej oblek. No prostě říkám, to by bylo tak dobrý mít na každý den jiný, jenomže na to prostě teďka nemám peníze, abych si mohl půjčit na každý den jiný oblek. Ale bylo by to tak hrozně cool. Navíc bude strašná zima o víkendu určitě. Takže já i v tom obleku, který mám, zmrznu totálně. A scháněl jsem včera, narazil jsem, no jako snažím se obecně hrozně dlouhodobě najít nějaký jako vtipný kravaty, protože si říkal, když už mám jako, dejme tomu nějaký poměrně normální oblekač světlej, tak by bylo dobrý mít k němu nějakou jako srandovní kravatu. Nevěřili byste, jaký je problém najít prostě praštěný nevkusný kravaty. Jsi si myslel, že prostě zadáte do Google vtipná kravata a prostě bude nějaký obchod, který aspoň z části prodává prostě praštěný kravaty, úplně blbý, já nevím, s Garfieldama, se smajlíkama, srdíčkový, nějaký s pitomými obrázkama jinýma, něco prostě. Všechny tyhle věci, když už je někde seženete, tak jsou prostě v takových těch kostýmových obchodech zase. A jsou to ty falešní kravaty, ty s tou gumičkou. To je prostě cože? To nechci. Já chci prostě normální kravatu za nějakých 150 korun, která bude úplně blbá a nedá se jindy nosit. Ale prostě nemůžu nic takového sehnat v žádném obchodě, který by neměl, já nevím, poštovný nějakou dobu doručení do 3 dnů, někde prostě v sídlu v Ostravě nebo něco takového. Prostě v Praze se nedá jednoduše na Google najít žádný obchod s blbýma kravatama. Prosím vás, jestli někdo víte, kde něco takového seznat, tak mi to napište dolů. Že už jsem úplně zoufalý. Ale vymyslel jsem alternativu, protože moje postava je napůl jako hudební, tak jsem objevil, že se dají poměrně snadno, oproti tomu, že ty druhý nejdou vůbec, sehnat vlastně kravaty jako s klaviaturama a s notovýma zápisama a takhle. Takže dost možná dojde na to, dost možná budu prostě mít něco takového. Uvidím. Taky to není levná záležitost, bohužel. Ale uvidím.
A objevil jsem důležitý fakt, který s tím nějak nesouvisí. Téměř nějak. A já normálně, když chodím nakupovat oblečení, tak, že jo, jdete nakupovat, protože máte peníze. Tak jdete vlastně do obchodu s oblečením. Stejně jako nechodíte prostě do Alberta prostě se dívat na jídlo, že jo. Tak já prostě nechodím, promiňte, já se snažím najít kapesník. Nechodím se do obchodu jenom jako koukat na oblečení, většinou tam jdu, že si chci jako něco koupit, tak už si jako buď si tam nic nevyberu, tak si tam nic nekoupím, nebo si tam něco vyberu, tak si to pořídím rovnou. No. Teďka jak hledám věci na kostým a nemám peníze, relativně, tak jsem prošel strašně moc obchodů, úplně bez peněz. A zjistil jsem, že si člověk jako takhle může jako navybírat spoustu věcí dopředu a pak si pro ně dojít. Můj novej nejoblíbenější obchod s oblečením, teda je těžko říct, ale prostě velmi oblíbený nově, teďka dlouhodobě, je Celio, protože tam mají jenom pánské věci a je to všechno strašně super. Ač některý jsou jako dost drahý, na můj vkus, tak mají samý hrozně pěkný věci, je to taková napůl hipsteřina trošku, ale tak mě to nevadí. Já si v tom to proberu a něco si vždycky vyberu. Správnýho. A tam jako můžu chodit furt, akorát vždycky jsem z toho smutný, že si nemůžu nic pořídit, protože mají strašnou spoustu pěkných věcí. A HM-ko přestalo být úplně špatný. Teď mají docela jako zajímavé věci. Tak doufám, že až budou nějaký keše, takže si třeba něco budu moct pořídit. Vymýšlím znova, jakože už bych ho třeba rád dodělal, koncept na náš tuber pravidelný pořad o novinkách v síti a na YouTube. Tak doufám, že až Kalin dodělá teďka naše video, na kterým pracuje, takže se třeba konečně dostaneme k tomu, že bychom to nějak realizovali. Protože už je to fakt trapný, už to mám připravovat asi půl roku a furt to není. A my jako máme samozřejmě i spoustu jiný práce, takže to úplně jako nehoří, ale už by to trošku chtělo. To začíná být trošku blbý. A taky, až dotočím tady tu celou věc, tak bych si možná měl jít koupit nějaký jídlo. Protože já jsem říkal, jasně, já si půjdu pro snídani, pak přijdu a tady prostě už bude jeden Filip nebo druhý Filip, který sedí na druhé straně. Vždycky tady ráno aspoň jeden z nich je. Což je praštěný, protože klient je u nás jenom na půl úvazku a stejně tady tráví prostě celý den. Nevím, no, měl bych chlapec přestat trošku s tím workoholismem. Jinak já už jsem snad konečně vyřešil všechny papíry kolem hypotéky. Tenhle čtvrtek by si ty peníze měli poslat. Já už pak snad budu mít byt prostě. A nejlepší věc v tom bytě bude UPC. Což teda já poslední dobou slyším na UPC strašný věci, prostě jako poslední co jako rok, dva roky vždycky potkám někoho, kdo na to strašně nadává, že to prostě furt vypadává všechno. OK. Slyším nějaký dveře. OK. Furt lepší, než internet přes telefonní linku, prostě. Ultimátně, výrazně lepší. Jo. A hlavně ty rychlosti jsou úplně jinde. A navíc jsem zjistil díky kolegovi, že když máte živnosták, což já mám, tak máte ještě jako úplně slevněný tarify s jinou rychlostí, to je hrozně super. Jsou to jenom za to, že máte jeden blbej papír, tak najednou máte asi 40 Kč měsíčně slevu a 5 mega nahoru a 50 mega nahoru, no úplně Takže myslím, že si budu zařizovat UPC přes živnosták. Přes IČO. Na to se těším, pak budu mít super internet a bude to hrozně cool. Dostal jsem se, prosím vás, do Overwatch beta testu, ale bohužel jenom do toho stres testu a nemám rád všechny vás ostatní, co jste se dostali do toho normálního testu. Je to blbý, protože v tom stres testu mi přišlo, že ten matchmaking nebyl úplně nejlepší, že tam byl hrozný chaos, jak se tam prostě narvala hrozná spousta lidí, co to vůbec jako neuměli. A já jsem byl jeden z nich. Tak to byl strašný chaos a vůbec mi to nepřišlo tak zábavně zajímavý,
jako to většinou vidím na těch videích, kde prostě ty týmy nějakým způsobem fungujou. Přišlo mi takový trošku chaotický, navíc ten stres test měl úplně jako nějakou chybu v nastavení, kdy v podstatě pokaždé, když jste změnili grafické nastavení, tak jste museli celou tu hru restartovat znova. A ono to trvá strašně dlouho zapnout. Musíte se dvakrát logovat a prostě všechno. A i když jsem to změnil, a to já jsem dělal, že nejdřív jenom vždycky zlou na médium, z médium na high, a furt jako nic, furt jsem vždycky zapnul tutoriál a všechny textury byly úplně na hovno. Anti-aliasing prostě žádnej, nebylo skoro nic poznat. Říkám, co s tím je? Pak koukám, že i když to prostě hejbu, tak text, ta kvalita textur zůstává úplně prostě stejná, prostě žádná. A pak jsem se na to vykašlal, že jsem to prostě nějak nastavil a jak jsem to pustil a ta hra furt vypadala jako dobře, ale ne tak dobře, jak by mohla, což je strašná škoda. Takže se těším, až se k tomu někdy dostanu normálně. Takže to prostě nastavím pořádně celý. Ač já teďka prostě na Flowře nemám úplně ultra počítač, tak i tak si myslím, že by to mohl jako poměrně zvládat. A konečně si to zahraju tak, aby to vypadalo nějak pěkně. S mimochodem doufám, že z těch peněz máme navíc k té hypotéce, že něco zbyde. A když už dlužím takových prachů, musím to 40 let splácet, takže si z toho aspoň budu moct koupit novou grafickou kartu a nějaký ramky a třeba SSDčko do počítače, abych zase měl pár roků klid. Mohl jsem trošku pařit doma. Trošku v klídku. To se těším. A chci si pořídit pořádnou kancelářskou židli. Ne do kanclu, tady mám tuhle a ona teda není nic moc. Ani se nehoupe. Trošku mě zdi bolí záda. Ale domů, protože sedím u počítače docela hodně a už potřebuju prostě něco, co mi ty záda trošku narovná, protože to je strašný. Nebo uvažuji o tom si prostě pořídit jako standing desk, no. Jsem o tom slyšel spoustu věcí a prostě jestli to má nějakou výhodu, tak to, že si nekurvíte záda tím, že celý den sedíte takhle ohnutý, jako to dělám teďka třeba. Já se vždycky snažím se prostě přisunout, jenomže problém je, že já mám strašně dlouhý nohy, takže v chvíli, kdy se přisunu k tomu stolu, tak je nemám kam dát. A už tady mám, nevidíte, ale mám prostě pod stolem strašně okopanou zeď. Z toho, jak tam pořád někam strkám nohy nad ten trám, co tam je. Vypadá to hrozně. Takže zásadní problém s tím, že mě furt bolí záda, potřebuji nějakou lepší židli, než co mám teďka. Tak doufám, že se z toho třeba nějaký korunky zbydou a nějak se investují. A taky bych mohl třeba investovat do těch blbých narozeninových placek. Myslíme nějaký termín v květnu. Nebudem čekat kvůli Editě do června uděláme. Jiný sraz na čaj může tam přijít potom. Že jo? Slavit narozeniny 2 měsíce potom, co se stanou, je divný. Tak jo. Já se jdu věnovat práci, ale hlavně si jdu asi koupit snídani. A uvidíme se, já nevím kdy. Říkal jsem, že by bylo fajn využít toho, že teďka Instagram umí minutový videa a dělat nějaký kraťonky časy na čaj, když přijdu fakt ráno a vím, že tady někdo bude, ale tady je někdo furt, když už přijdu a nemůžu dělat ani kraťonky videa, takže to taky nevyšlo. Každopádně se mějte, uvidíme se někdy a do té doby nezapomeňte, že čas na čaj není tady. Ani v našem Patreonu není. Tady jste, myslím, že už všichni. Nepřišlo mi teďka nic novýho. Děkuju vám všem, co posíláte 20 korun měsíčně, on mě to občas dost vytrhne. A ani v mém koši, který vám asi můžu ukázat. Hlavní problém tohoto koše je, že nám došly pytlíky, a protože kolega, který všechny ty věci vždycky pořizoval, teďka řeší státnice a 2 měsíce tady není, tak se nikdo nemá k tomu je jít koupit, takže nevím, co budeme řešit. Už se někdo odhodl koupit toaletní papír aspoň, to byl výrazně zásadnější problém. Ne, naštěstí čas na čaj nezávisí na tom, jestli tady kolega je nebo není, protože čas na čaj je kde? Tady, v srdci, vždycky s vámi. A to je dobře. Hlavně teďka v zimě, že vás tak jako zahřeje u srdíčka, když je venku ta kosa. Tak jo, zatím se mějte, čau.